Martin Hoffmann. Dobrý večer. Dostal jste vajíčko? Ne, děkuju. Nedám si. Vy jste poslouchal? Co ne, neposlouchal. Je? Ne, co v tom je, nebo tak něco? Nebo že ne, tak... to ne, já bych si dal potom, ale nemám dobrý zkušenosti s tím, že se najím a pak ze mě má něco jít, pak ze mě nejde nic. Já to mám zcela naopak. Fakt? Já se musím najíst, aby něco šlo. Ne. No. To jste začal dost z ostra teda. Já jsem myslel, že jdu do kultivovaného pořadu. A vy teda rovnou v C-dur. Dobře. No ne, tak koukal jsem, že zase nasadili na obrazovky most, tak co jsem si pustil dělat? Několik dílů. Ano. A úplně jsem sklouznul. Jo. No ne, ale tak chtěl jsem říct, je kolem toho taková mánie? To byl strašný fenomén v loni, když to nasadili někdy na jaře? Prej ano. No ne, teď ještě pořád je to, na vás lidi pokřikují vždycky most nebo tak něco? Jo. No. Tak bylo to zjevení, že to, co si pojďme říct. Zjevení čeho si patrně ano. Ano, ano. A to jste řekl hezky, takhle myslím. Dělám, co můžu. No, já vidím. A co se nejvíc křičilo? Jako asi vždycky most, nebo i snědá tíseň, nebo co je největší? No, snědá, no tak děláte, jako byste to neviděli. Ano, vždycky most se křičí hodně. A mimochodem to vymyslel kdo? Tu krásnou hlavu. To snad hodně věcí nebylo ve scénáři, se říká. Ve scénáři bylo napsáno navždy most. A to by nikdo neřekl. Já to taky neřekl. Jo. Takže jsem řekl vždycky most a režisér nechal jet záznam dál, tak neříkal stop, je tam navždy. Musíš znova. No to je dobře, že to je. Ale vy jste hodně měli takhle tu možnost si trošku zaimprovizovat. Respektive kamera jela, i když jste... Ten Jan Prušinovský je prostě pozoruhodný a vynikající. On má cit pro to, kdy má režírovat a pak má cit pro to, kdy to má nechat běžet. Já mám pocit, kdyby, jako, nedej bože, vznikla nějaká druhá série a nedělal to on, že to je vlastně, že se to dělat nedá. Bez něj. Že to mě zaujalo. A myslíte, že je nějaká šance? No se vás určitě lidi hodně ptají. Hodně. Myslím, že je velmi malá. Jo. To mě potěšilo, že... Takže jsem se těšil marně. Dal bych tomu tak 15%. To znamená, že nebude. No, asi ne. Mimochodem, nevím, že tam jste natáčeli v Chánově, to muselo být zajímavé. Ale nebylo to špatný. To jsem neříkal, že by bylo špatný. Ono je to údajně dost jiný, než to bylo v devadesátkách. A navíc Petr Bažo, který s náma točil a byl vlastně najatý jako herec, tak nechci to přehánět, ale mám pocit, že to tam má trošičku jako na povel. Snad se na mě nebudou zlobit. Takže... On určitě ne. Ne, my jsme tam neměli žádný dobrodružný historky nebo něco, co by nás nemile zeskočilo. Všichni byli velmi dostředivý, no. Mm-hmm. Jo. Je pravda, že když přijel catering a vydával obědy a snažil se rychle, že se tam stalo, že do fronty přišli i jiní, kteří netočili, protože nejsou blbí a vidí, že se rozdává. A ty z cateringu zas neměli úplný přehled o tom, kdo točil, kdo netočil. Ty vydávali jak vsteklý, že jo? Takže... Tak hlavně si na herce zbylo. Ale zbylo. Vždycky se najde. Mimochodem, to je nominovaný letos na Českého lva za televizní tvorbu. Slyšel jsem o tom, ano. Tak to by vás mělo těšit. Mě osobně mrzí, že nejste nominovaný za krásnou roli v Teroristce. To mě nemrzí. To je nespravedlivý. Není. Je. Není. Proč? Nebo... Kolik máme času? A kde jsme to skončili? Není. Je. Protože tak to byla krásná role, ne, s paní Jonžurovou, tam ta nádherná scéna, kdy vás přijde zastřelit. Náročný. Byli jsme 5 dní v té vile. 12-13 hodin denně. Nebyl tam moc vzduch potom, jak se tam celý ten štáb vlastně seřadí a začnou dejchat. Takže... Vlastně to byla celkem tvrdá práce tam a ve výsledku to má i nějakou lehkost, tak zaplať pánbu za to. Velmi krásný film od Radka Bajgara, ale co jsem se dočetl, letos je 15 let ulice seriálu a vy jste tam prý od prvního dílu. Ne, já jsem měl několik pauz. No to jo, ale jakože oficiálně?
A myslím, že ani ne od prvního dílu. Já jsem tam nastoupil, když oni už točili měsíc, dva třeba. No. No to byly nějaký piloty, ale jenom. A teprve, když přišel Hoffman, tak se to rozjelo. To nevím, ale jo, strávil jsem tam dost času, no. A teďka vlastně čím dál tím míň. Tam jsem. Víc tam nejsem, než jsem. To je škoda. Není. Ne. Prostě máte svoji míru plnou, nebo ne? No tak já už tam vlastně nic víc asi nepředvedu. Tak 15 to zase není, že? Tak jako... To je dost. To je dost. Aby člověk ukázal všechno, co v něm je. No to se do toho formátu ani nehodí, teda. Já takhle. No, to jsem si musel právě najít ten most a jiné formáty. Abych mohl ukázat, co ještě ve mně je. Tak na divadle hodně ukazujete, co o vás je. Nebo. Nebo. Hmm. Tam bych všechny doporučil. Mě jste zaujal už před asi 10 lety s Iránem. Takhle dávno jste to viděl. Takhle dávno. Ale furt to hrajete, jsem koukal. Hraju to pořád, no. Tak pořád. Ale věřím, že to hraju líp než před 10 lety. Nebo blbý by bylo, kdyby to tak nebylo. Co jsem to řekl? No řekl jste pravdu, ale zní to blbě. Blbě. Koukám, že jsme měli stejnou základku, ale... Ale... No ne, tak jsou představení, která vyzrávají lety. Jsou představení, která se rozvolňují lety. Pak už to ani režisér nepozná po x letech. Ne, tohle se nerozvolňuje. Tohle se nerozvolňuje. Mm-mm. No já vím, že co mě zaujalo, vy jste studoval Damu u Borise Reznera a on nějak bohužel zemřel krátce před premiérou. 3 týdny. 3 týdny. A vy aspoň nosíte jeho šátek, co to je, ano. Šátek, páska, kterou on používal pod palmovkou, když hrál Cyrana. Tak, krásný. Tak. V 5. dějství, když je Cyrano zraněný na hlavě, tak Boris měl takovou zakrvavenou pásku nebo šátek a já jsem asi týden před premiérou zavolal šéfovi Kracíkovi z palmovky, jestli mi to nepůjčí. Tak mi to půjčil s tím, že mu to mám vrátit, až to dohraju. A on už dneska na palmovce není, ne? A není. Že vy to hrajete tak dlouho, abyste to nemusel vracet? Já už jsem to někde říkal, jo, ale řeknu to ještě jednou teda. Mně se opravdu zdál sen, a nevymýšlím si ani slovem, se mi zdála velká hlava Borisa Reznera, která říkala jenom jednu větu. A ta věta byla, nevracej mu to. Fakt. A teďka si představte, neposlechnout pedagoga. No jo, to nemůžete. A dokud chodí lidi, tak se to dá hrát ještě. A choděj. A to marně scháním lístky, ale no to se dá hrát celý život, ne? On nebyl nejmladší si ráno. On by měl být mladý. Ale vždycky můžete ho vydávat za mladýho. Ale v konvenci toho inscenování je, že to vlastně Belmondo to hrál, fakt mu nebylo 30, když to hrál. Vlastně hrál to, až když se vrátil k divadlu. Nemusí to být kluk pod 30, měl by. Ono to nejlíp funguje potom, když ten frajer jakoby je mladý, dobrý, má všech 5P, jenom je hnusný a tím je handicapovaný. Krásný duchem. No, teď říkám, no, že má jako vlastně vedle toho všechno má. No dobře. Jaký byl Boris Reznér jako pedagog? No, vynikající. No, to jste to vzal na to, jak se dlouho studuje Damu zahotně rychle. Všichni vám o něm řeknou to, že se výjimečně věnoval těm studentům. A to vlastně je to nejvíc, co má ten pedagog tam dělat. Ne, že s těma dětskama je jednou týdně a někde říká, já učím. Boris fakt učil. On tam prostě denně od 3 do 6 byl a pak přebíhal do národního nebo do violy hrát. Mm-hmm. Tak... A on dokonce prý chodíval se podívat na generálky? Nebo jasně, na představení? Jo, to chodil. To... Myslím si, že neopouštěl ty studenty ani poté, co vylezli z té školy. Co by řekl, kdyby přišel na premiéru Cyrana? Především se snažil chválit, protože věděl, že mladý herec potřebuje hlavně fouknout vítr do plachet, pokud to není nějaký namistrovaný debil, který potřebuje spíš sesekat. Ale to si myslím, že jsme my v ročníku moc nebyli. A takže hlavně chválil, vyzdvihoval ty dobrý momenty
A když tam byly nějaký indispozice, což taky byly, tak v tom byl jemnej, tak aby vás neurazil, aby vás nesejmul, ale stejně, aby vám řekl to, co potřebujete slyšet. Prostě mohl jste jít další den zase na to jeviště. Což ta psychika toho mladého herce je poměrně křehká. Vám se může stát snadno, že vás někdo zablokuje tak, že to ze sebe dostáváte měsíce. No, tak on byl dost chytrej na to, aby věděl, že i ty špatné věci musí říct nějak tak, aby vás vlastně podpořil, aby vám otevřel nějaký obzor, který vy jste neotevřel při tom zkoušení. On byl dobrý prostě. U vás nejspíš, jo? Protože pokud vím, tak vy jste jediný herec, který zahrál Sirána tak, aby do něj zasunul báseň od Jacquese Prévera. Což, to je pravda. Což ani, myslím, autor to nemohla napadnout úplně. Ale to bylo proto, že se Karger ztratil a nepřišel na scénu. Jo, vám se během představení ztrácí herci. No, my jsme hráli v Plzni v té Měšťanské besedě. To je dost složitý prostor, který má několik sálů. A on místo toho, aby přišel k nám na jeviště, tak přišel někam do tanečních. V kostýmu. No jasně. A dost dlouho mu trvalo, než našel ty správné dveře. A já jsem byl na jevišti, viděl jsem, že nepřichází a především jsem neslyšel takový ty zrychlený kroky, že jakoby víte, že se něco blíží, nebo nějaký ruch v portále, že se něco děje. Tam byl úplný klid. Tak jsem věděl, že nepůjde. Pomalu jsem začal říkat tu báseň a poslouchal jsem, jestli tam ten ruch začne, a stejně nezačal. A blížil jsem se k tomu konci, až jsem byl u konce, tak jsem se přiznal divákům. No, tak diváci byli rádi a pak jsme čekali na Tomáše a on... A on časem došel, no. Pak přišel s tím, ne s textem, ale řekl, přišel na jeviště jako Ragenu a řekl, já jsem se ztratil. Ale hodila se tam ta báseň. Jako, kdyby byl rychlejší, tak to nikdo nepozná. No, ono je výhodný, že si ráno ve verších, takže že tam můžete dát i báseň. No, i tematicky se hodila. Ještě si ji pamatujete? Jo. Je dlouhá? Není. Pochutnávka? Ono to souvisí s tím, jak ten Cyrano vlastně plane pro ženu, která ho má za přítele a ona vůbec nějak nereaguje. Takže vlastně on plane láskou, která je velmi nenaplněná. A ten Préver píše tisíce a tisíce let by nedokázalo popsat tu krátkou vteřinu věčnosti, kdy si mě políbila, kdy jsem tě políbil, v nočním parku Montsouris v Paříži na zemi, která je hvězdou. A to se tak krásně hodilo k tomu Cyranovi, že kdyby ten Karger Kurník Chopa dorazil, tak si nikdo ničeho nevšiml. Ne, a řeknou si, ten Rostand, to je básník. Jo, on i tak byl. Byl. No ale tak když nedorážel, tak byste mohl třeba zaspívat těm lidem. Protože vy výborně zpíváte. Ne. A já nebudu říkat, že jo, protože my se můžeme podívat. Tak tady je vidět, že zpíváte. Už slyším lebo na půlnoční zpívat v kostele. Ruší žál, já tu ruší jen Lady Carneval. Já si panám, já pak do vám hál, teď se přichovám jen Lady Carneval. A s tím pán, kdo mě vidí, nepozná, ančí bílíka maží, je můj pán.
Děkuju, ale to by se tam nehodilo do toho Sirana vůbec. No ale já vám řeknu, já když jsem zavřel oči, já jsem toho mistra slyšel. To, že někdy vám ulítne nějaký tón nebo něco, prostě nevadí, je to... Ne, bylo to nádherný, to každopádně. Ale já to říkám, protože vy jste začínal s hudbou na akordeon. Jo. A to jste si vybral sám? Ne. Kdo ve vaší rodině byl z těch rodičů, se kterými se nediskutovalo? Oba, to bylo ultimativní, ten akordeon, já tomu doteď nerozumím a vlastně jako... Oni jsou citliví na to, když o tom mluvím, když říkám to, co si o tom myslím, takže... Kdybychom se bavili mezi čtyřma očima, tak vám to řeknu jako natvrdo, ale... Já jsem říkal paní ředitelce Remtový, která mě učila na ten akordeon, tak jsem asi v 7 letech jí říkal, že bych chtěl dělat box. A oni na mě tak jako rozpačitě koukali a dali mě na akordeonový soubor. Tam už těch akordeonů máte 8 a ono to krásně zní, když jsou zaplí do těch repráků, ale vás to musí bavit, to musíte chtít dělat. Ať tu hudbu dělají lidi, co chtějí dělat hudbu. Jak dlouho jste to vydržel? Od 4 do 16. To byli přísní rodiče. No já jsem byl paradoxně nějak úspěšný v tom, jo. Já jsem třeba dostal pozvání na Pražskou konzervatoř bez přijímaček. A já jsem se vyděsil už v těch 13 letech, protože jsem vůbec, rodiče tak jako zaujalo, ale zachránila mě Dana Hlaváčová, která jim fakt vysvětlila, že ten nástroj nemám rád, ať mi to nedělají. Ne, já jsem právě někde četl, že vaše maminka byla dobrá v drillu, tedy ve vašem drillu. Jo. Ještě bych potřeboval vysvětlit v souvislosti s maminkou výraz letící slovenská sekera. To úplně nesnáší. A to mě nepřekvapuje. Říkej, že jsem chytrá, milá, báječná, nebo ti dám přes držku. A když teda vtipná, chytrá, báječná, úžasná, skvělá maminka byla letící slovenská sekera, co byl tatínek? No takový pražský ekvivalent tý letící sekery. No. Víte, proč je letící? No. Protože když ta sekera je sama o sobě, tak je to prostě sekera, jo. Ale ta letící, to už je ta sekera, která se k vám blíží a takhle se točí. A tatínek? Pojďme dál. To je přižený. No ne, mě zaujalo, že to musel být, nebo že to asi je, úžasný člověk, který se ženil 4x. 4x sice jo. Ale říkal mi, že to jde čím dál tím líp, ty svatby. Že už to má vychytaný. Celou tu organizaci a všechno. A že až to bude po pátý, takže už to bude úplně cajk prostě. Že tam už nebude chyba. Mimochodem, co na to tady ty báječní rodiče, když jste jim řekl, že půjdete na damu? Táta ten s tím byl úplně v pohodě. Jo. No. A dál to střihneme. Hele, já jsem se už v těch 17 tak obrábět jako nedal. Jo. Uh-huh. Já jsem zažil v tom dospívání hodně drillů. Od té doby jako dost blbě snáším, když mi někdo říká, co mám dělat. Dobře, no a tak každopádně vám dovolili, damu. Já jsem byl přijat, no tak dovolili, já bych tam šel tak jako tak, i kdyby mi to nedovolili. No počkejte, ale jste tam ale netrefil, co já vím. No protože jsem z Bohnic. No. Když žijete v Bohnicích, tak nepotřebujete nic. Ne. Tam máte všechno. A jediný, co jsem znal z centra, bylo tam, kde jezdili noční autobusy prostě. A ty nejezdí do Karlovky. Ne. Takže ty jsi z Pavláku 505, to ano. Máte 2,5 minuty od Havrana. No. A pak to jezdí ke Krakovu. No. A když usnete, tak až do Čimic. To je blbý. Tam je to blbý, no. A tam vystoupíte a jdete, projdete no. se a... Jsi z Bohnic, jsi z periferie. No jasně, no. Na tom není nic špatného. Ne. Byl z ďábli, to je stejný. Taky děsný. To teda je. Ne, no to...
No ale mimochodem se vrátím k tomu akordeonu, který teda jste tak jako neměl rád a od 4 do 16 na něj krásně hrál. Vy na něm hrajete v jednom představení, pokud vím. Tam hraju, ale ta postava, která hraje, je naštěstí dost opilá. Takže když to někde ulítne, tak to nevadí, tudíž z toho nemám stres a paradoxně to někdy zahraju skutečně celkem dobře. Kdybyste se mi hodil na zuřícího býka? No to je velká škoda, že to je natočený. Prostě. No ne, no tak takový, kdyby se udělal český remake. Protože říká se, že vy a Robert De Niro šetříte úsměvem. Možná z profilu to bude líp vidět. Mně to je podezřelý, ty lidi, který jsou furt takhle. Může to být, jo? Pokud máte Letoru jako ultimativního sangvinika, tak pak nic proti tomu. Prostě jste tak, je to vaše danost a pak je to v pořádku. Ale tu já nemám. No a pak mám podezření teda u některých lidí, že mají prostě o kolečko míň, no. To je jasný. A to doufám, že taky nemám. Ne, to je úplně vidět, že to je úplně jinak, ale... Já se rád směju, ale když je čemu? No? No. A když není čemu, tak se prostě nesměju. To zní úplně logicky. Že jo? No. To sedí. No to sedí úplně krásně. Martin Hofmann.